Ahoj děti, podíváme se na stranu 14, na úvodní žlutý rámeček je nadepsaný sestrojení kolmice a středu úsečky pomocí kružítka. Tak tím jsme se již zabývali ve videích pro čtvrtý ročník a nyní si jenom ten postup připomeneme. Takže obrázek 1. Narýsujeme přímku P a vyznačíme na ní body A a B. Přímka P, body. A bod B. Obrázek 2. Okolo bodu A opíšeme kružnici M. Poloměr musí být větší než polovina úsečky AB. Takže kružnice M se středem v bodě A a ten poloměr musí být větší než polovina úsečky AB. Takže když tady se podívám na tu úsečku AB, polovina je někdy tady, takže ten poloměr je opravdu větší než polovina úsečky AB. Obrázek třetí. Okolo bodu B opíšeme kružnici N o stejném poloměru průsečíky kružnic označíme KL. Takže když máme v kružítku tento poloměr, který je větší než polovina úsečky AB, tak ho použijeme ještě při rýsování kružnice N se středem P a totožným poloměrem jako měla kružnice M. Vzniknou nám dva průsečíky, které tady označíme jako bod K a bod L. Obrázek 4. Sestrojíme přímku K, která prochází body K a L. Takže máme tady ty průsečíky a přímka K prochází oběma těmihle body. Přímka K je Kolmák k přímce P. Čili nyní jsme narýsovali kolmici k, přímci, k přímce P. Můžeme tedy zapsat, že přímka K je kolmá k přímce P. Průsečík přímek označíme k V. Takže tento bod označíme Q, průsečík, přímek K a P. Tento bod rozděluje úsečku AB na dvě shodné úsečky. Úsečka AB, AQ pardon, je shodná s úsečkou QB. Takže tato úsečka AQ je shodná s úsečkou QB. Čili bod Q je středem úsečky AB. Pokud nezachováme stejný poloměr kružnic M a N, dvě schodné úsečky nám nevzniknou, kolma A přímka ano. Takže kdybychom tady hnuli s poloměrem, tak kolmici se strojíme, to ano, ale bod Kv, který je průsečíkem těch příjmek, už nebude uprostřed, nebude středem úsečky AB. Takže my jedním stejným postupem dokážeme se strojit kolmice bez pomocí trojuhelníku s ryskou, jenom za pomocí kružnice a také střed nějaké dané úsečky. Takže jsme si připomněli postup se strojení kolmice a středu úsečky pomocí kružítka a v nějakém dalším videu se na to podíváme prakticky.